Profesor Jedlička je vlastně člověk, který je můj osobní obrovský vzor. A je to jednak odborný vzor, protože on pocházel z celkem normálních poměrů, dokázal se vypracovat na špičkového chirurga a nezůstal jenom o tom jednom oboru, ale věnoval se také radiologii, věnoval se onkologii a v těch třech oborech vlastně dokázal neuvěřitelné. Na sobě pracoval, snažil se získávat informace, znalosti, dovednosti v zahraničí a dělit se o ně s těmi mladšími, s těmi spolupracovníky. A to všechno představuje neuvěřitelný objem práce, který ukázal. Dokázal přesvědčit lidi, kteří přesvědčení býti měli. Dokázal na to sehnat peníze. Dal do toho i velkou část svého majetku. A vzniklo to, stojí to tady. A dává to obrovský základ a možnost pro rozvoj. To si myslím, že pro mě ten obraz jeho génia, který tady skutečně s vděčností si myslím, že musíme všichni přijmout a každý dát něco svého, tak aby ten jeho odkaz existoval, fungoval a pomáhal těm potřebným. To jsou všechno věci, které si myslím, že je zapotřebí si vzít za svý a pracovat na tom, aby to prostředí a aby ta celá atmosféra byla jenom příjemná a pomohla snášet to, co mnohdy sice k životu patří, ale je spíš utrpení. A proto si myslím, že když na to nezapomeneme ani my a budeme dělat všechno pro to, aby ta atmosféra byla odlišná od těch odličněných pracovišť, kterých není málo, tak si myslím, že to bude naše nejlepší přispění k odkazu profesora Jedličky. Doba se mění, hodnoty zůstávají. Přidejte se a nastavte si trvalou DMSku, která nám pomůže. Všem, kteří se rozhodli nás podpořit, děkujeme.